Takže ahoj, tady na Nomen TV a tohle je druhá část policejní honičky. Samozřejmě koukněte se na první díl. Teď se mi to nějak stoplo, již tady autobus, co tady blbne. Uhni, běž někam, uhni. Ty autobusy normálně blázní? Jo, a já jsem tam nedopověděl vlastně auta, ty malý auta, jak si lidi některý myslí, že jsou úplný srajdy. Tak to je úplně božský auto, protože s ním nedělá tolik věcí, koukejte, jo? Třeba porazit. Ne, samozřejmě, to si dělám srandu, ale s ním jde hrozně dobře skákat. Ježiš, to je to malý, to je krásný, pojď sem, ňufino. Tak. Já chci vystoupit. Tak. Jď do tohohle krásného autíčka. Tak a jedem. Jo, to je hustý auto. Tady nějaká strážka, tyry. Tak. Jo. Jo, já bych měl jet asi podle mapy. To bych mohl. Hodně tady auto. Počkejte. Samozřejmě, pokud koukáte na nějaký youtubery nebo máte nějaký hry a to, tak mi to všechno pište do komentářů. Protože rád bych si zahrál nějakou novou hru, kouknul se na nějakého nového youtubera, prostě všechno možný. A natočím ještě video, to bude taková předpovídka menší. Ty vago. No a vám předpovím takovou menší věc, že natočím, jak se připravuju do školy. Samozřejmě pište mi, jak vás baví škola, jak uspíváte v novém roce ve škole a jak vám to jde, co vám vychází na vysvědčení a tak. Jestli máte nějaký sourozence, jestli vás zlobí a tak. Pište mi to dolů do komentářů. Samozřejmě nový nápady, hry, věci a cokoliv nového mi můžete napsat do popisku, teda do komentářů, já píšu do popisku. A chtěl bych si s váma užít trochu větší srandu, protože ty vado, ale co to je? A do pytle. Zase, že jo. No, jasně. Tady stopnem nějaký auto. Tohle modrý. Zase stopnem. Tak. Vystřel. Kamo. Já potřebuji auto, víš? Děkuji ti. Nový auto aspoň. Doufejme, že nás zase nebudou hodnit policajti. Já policajty nesnáším jako v téhle hře. Nemám to proti policajtům doopravdy. A pište mi, jak se máte a tak. Jak proběhly u vás Vánoce. Samozřejmě to už je trošku pozdě, ale to je jedno. Samozřejmě možná jsem trochu trapnej, ale každý prostě jednou třeba i ten, komu se nelíbím, se může stát youtuberem a můžou ho lidi taky komentovat, že je to debil, že je to kretén a taky se mu to nebude líbit.
No tak já takhle začínám, už se mi to takhle stalo, ale když vám, lidem, se to stane, tak to samozřejmě nevadí, protože vy jste začátečník a ten člověk má právo vám napsat komentář, jaký jste. Víte, že to nemusíte brát osobně, protože já jsem to jednou vzal tak osobně prostě, že prostě už jsem chtěl skončit YouTubem, že jsem chtěl YouTube poslat fakt někam. A pak jsem si prostě vlastně uvědomil, že to jenom je blbej kanál. Tak prostě si to uvědomíte a ono vám vlastně z toho vznikne něco, že vlastně to není prostě hra o život. Kdyby to byla hra o život, tak je to něco jiného. Ale tohle to je takový, ten YouTube je prostě aplikace, kde se koukáte na různé zážitky lidí a tak, hry,